Ujeli jsme asi 60 km a zastávka v Hornbachu nás prostě nemohla minout. Jde se dolejvat první olejček. Oni věděli, inženýři z Německa, jak to prostě tady připravit, jo? Takže tady je takhle SPZ-ka, normálně ta se takhle odklopí, takhle se tady odšroubuje. Ten přístup k oleji je takhle fantastický, že člověk nemusí vyndávat ty věci z kufru. Teď jsme si koupili tady trichtýřek a jedeme na olej. Teploměr, to je fakt základ. Připojený přímo na baterku a tady ještě jsme včera, aby jsme na to v noci viděli, museli takhle připojit LED pásek, aby to bylo pěkně podsvícený a můžeme v klidu frčet. Hurá na Mnichov, hurá na Mnichov! Praha, konečná zastávka. Nejde to, já bych zkouška motoru. Čoudí to přiměřeně, smrdí to taky moc dobře, takže nevidím tady žádný špatnosti, ale ještě koukneme, jestli netryská tady z oleje olej. Všechno v pohodě, ale nejde. No, pojedeme pomalu. Jo, super. Tak jedem zase. A zase jedem na Mnichov. Buď je to palivový filtr špatný, anebo celý to vedení. Tady prostě šly takové bublinky, tak jsem se tě ptala, jestli je to OK. A nakonec vlastně problém byl tady v té hadičce, že tam jde vzduch. No já si říkal, že je to OK, ale tady zastavil pán u nás a říká, že to není OK a už jsme u něj v servisu a už jel pro filtr a už to tady montujem. Takže Gabi, díky za radu. Jdu tady vyndat tenhle stoletý filtr. Ztroskotali jsme u Plzně, znovu nám to přestalo jet do kopce na dálnici. Ještě jsme neměli dálniční známku. Jsme to tak 20krát startovali a vždycky poskočili 30 metrů. Vyhrocené. Hrozné. Strašné. Joker se fakt bojí dálnic a nechce už na ně. Ale taky nás tam dostal. No, ty jsi nás tam dostal, my jsme neměli vůbec jet po dálnici. Ty jsi to najednou otočil, že jdem po dálnici. My se bojí dálnic. Ne, ne, ne. Poslední kilometr jsme to blafali na neutroš. Takhle po dálnici, sjezd a hop, přes křižovatku do trávy. A už tady kempíme. Trnitá cesta na EVS pokračuje. Hledáme servis. Klasický příběh té trojky. Nocleh před autoservisem. Už nás vezou. Jak se tady žije? Jo, je ale trošku zima docela. No a ráno bylo asi 5 stupňů. Ale jinak je to super, až na to, že nejedeme, no. Tady máme chlebíčky a čaj. Trada. Teď mi visí nádrž na tomhle šlahounu. Jo. Čekáme u Plzně na novou nádrž. Za chvíli by měla dorazit, takže ladíme takový cestovní detaily a mouchy. Tady život na montážním stojanu. Teď tenhle ten kabel to nám vedlo teda kabinou k teploměru na palubce a tady možnost to mít takhle nad hlavou nás tady přivedla k tomu, že si to natáhneme tady po podvozku. A takhle tady ladím to vedení a zatím tady takhle vypouštíme tu palivovou nádrž, kterou musíme sundat. Tady nám chybí rezerva. Tak pozor. A je to dole.
tomhle spočívaly naše dálniční trable. Kdyby pršelo, tak nám tady jede těma spuchřilinama voda do nádrže. Klasická profi mechušina. Gabi, co vyrábíš? Kryt na okno, ať nám není zima v noci. Skvělý autoservis Kyšice u Plzně nás dostal zpátky do hry. Situace s covidem se dramatizuje a s autem taky. Jsme už v Tachově a otočit je to zpátky domů celkem na místě. Zrovna jsme projeli kolem Chiquita masáží a kasína a už jsme v NDR. So, wir sind in Deutsche Bundesrepublik. Unsere Maschine Geburtsplatz, aber wir müssen sehr schnell fahren, weil Maschine Service zu viele Kronen. Jsme tady. Průměrná spotřeba vozu kolem 7